Mezinárodní fotografická výstava Žena 2013 byla otevřena v maltéském sále Strakonického hradu. V centru Strakonic se odehrává zajímavý zahradnický experiment. Festivalem řemesel vyvrcholil vzdělávací projekt Doma na venkově. Dobrý den, vážení diváci. Začíná přehled zpráv a událostí, které se staly ve Strakonicích a okolí v uplynulém týdnu. Pětičlenná mezinárodní porota fotografického bienále Žena 2013 vybrala z mnoha set fotografií jak amatérských, tak profesionálních tvůrců to nejlepší a udělila hlavní ceny. Stovku vybraných snímků si můžete prohlédnout v maltéském sále do konce srpna. Ve Strakonicích proběhl 14. ročník mezinárodního fotografického bienále s názvem Žena 2013. Porota posuzovala na 2,5 tisíce snímků od autorů ze 46 zemí. Ceny se udělovaly v několika kategoriích. V kategorii barevné fotografie získal zlatou medaili Josef Danej z Bruntálu, který své fotografie vytváří zvláštní technikou na takzvanou otevřenou clonu. Tady tímhle způsobem, dal by se říct 7-8 let pospátku, jsem začal vlastně přicházet na tuhle formu v ocení, jakoby, jo, čili ta je specifická hloubka ostrosti a tak dále, kterým způsobem já fotím. A takhle nějak bych to řekl, asi 8 let. Dalším Čechem, který získal speciální cenu v kategorii černobílá digitální fotografie, byl Cyril Gajdík z Ratíškovic. Jsem si aj věřil, že bych mohl zabrat tady. Když to nevyšlo minule, tak jsem si říkal, tak proč třeba to vyjde příště. A co říkáte té atmosféře dnešní vernisáže? No, atmosféra jsem měli byla, vždycky říkám, pro tu minutu slávy to stojí za to. Bylo vidět podle účasti, která tady byla velmi hojná, takže ta akce je akcí úspěšnou a jsem moc rád, že se podařilo vlastně před dvěma lety vlastně znovu oživit tohleto bienále, tohleto mezinárodní fotografickou výstavu, protože vedle Mezinárodního dudáckého festivalu, který nás velmi zviditelňuje v zahraničí, je tohleto další akce, aktivita, kterou Městské kulturní středisko pořádá. Nápad na fotografické bienále vznikl na sklonku 60. let minulého století. Po 12 ročnících byl na 20 let přerušen a znovu oživen v roce 2011. Je to úžasně krásný v tom, jaká některá fotka je jenom estetická a říkám si, to je krása. A pak jsou fotky, které mají svůj příběh nebo napětí vzniká z nějakého úmyslu toho fotografa, který si říká, a tady je něco. Ten kontrast mi vytvoří myšlenku nebo něco prostě hrozně moc zajímavých a krásných fotek. No. Tak jsem se díval na oči těch žen. V těch ženských se odrazil celý svět. Ta smutná touha, to štěstí, které je daleko a neštěstí tak blízko, to je najednou společná nota celé výstavy. 102 nejúspěšnějších fotografií letošního ročníku je k vidění na výstavě v maltéském sále Strakonického hradu až do konce prázdnin. Na více než 500 metrech čtverečních v centru města probíhá v současné době zajímavý zahradnický experiment. O návrat lučního kvítí mezi urbanistickou zástavbu se u nás snaží Moravský výzkumný ústav z Lednice. Strakonice začíná zviditelňovat také městská zeleň, a to díky výzkumnému projektu Zahradnické fakulty v Lednici na Moravě, který probíhá přímo v ulicích města. Na kruhovém objezdu u Feska jsou již k vidění letničkové záhony z přímého výsevu. Jedná se vlastně o směs letničkových květin. Je to taková kvetoucí luční a polní květena a je to vlastně pokus zahradnické fakulty v Lednici, kde paní docentka Kuťková tady zkouší nové směsi výsevu a Strakonice se pro tuto akci propůjčily. V těchto místech roste 14 druhů chrb, od žluté, růžové až po modrou. Tato směs se speciálně míchá v Moravském výzkumném ústavu, zatím jenom pro Strakonice a zámek Kačina u Kutné hory. Pro město to má význam ten, že vlastně lidé jsou zvyklí na květiny, tudíž tu květiny chceme ponechat, ale chceme ušetřit práci pro technické služby, ale v neposlední řadě i finanční prostředky pro město. Tudíž jsme přikročili k tomuto kroku a samozřejmě tady ta akce se bude celá vyhodnocovat. V případě, že se toto složení speciální směsi osvědčí, budou si ji moci pořídit i další zájemci.
Ve směsi převládají jak luční, tak i polní květy. Ale jsou tam i zahradní druhy, jako třeba například cínie, měsíček zahradní, ale najdeme tady i ty polní, jak jsem říkal, chrpa, mák a další. Ve Strakonicích bylo experimentálně osázeno 522 metrů čtverečních. Pracovníci odboru životního prostředí mají v plánu výsadbu rozšířit až na plochu 4000 metrů čtverečních. Speciální směs kvítí by tak postupně mohla od nás doputovat do celého světa. A teď tady mám několik krátkých informací. Husova ulice ve Strakonicích bude od 1. do 2. srpna částečně uzavřena kvůli frézování vozovky. Část Husovy ulice od křižovatky s ulicí Boženy Němcové až k nemocnici bude následně pro osobní i nákladní dopravu zcela uzavřena ve dnech 3. až 5. srpna. Policie České republiky opět řeší odcizení jízdního kola. Tentokrát ke krádeži došlo v noci z 21. na 22. července. Neznámý pachatel vypáčil v domě dveře vedoucí do chodby ke sklepním kojím. Odtud odcizil uzamčené jízdní kolo. Celkově tak způsobil škodu za téměř 10 000 korun. Policie řeší také krádež automobilu, který byl zaparkován u lesní cesty v obci Nová Ves. Houbař v pondělí ráno kolem 8 hodiny vyrazil asi na hodinu do lesa, ale při návratu už svůj automobil na místě nenalezl. Hodnota odcizeného vozu je vyčíslena na 100 000 korun. Po vozidle Volkswagen Passat se stříbrnou metalízou bylo vyhlášeno pátrání. Hasiči z jižních Čech pokračují v obnově svého vozového parku. Do Českého Krumlova, Strakonic, Týna nad Vltavou, Písku a také do 3 šumavských obcí poputují nová zásahová vozidla a 5 cisteren. Každá z nich pojme až 9 kubíků vody a celkově jsou uspůsobeny pro zásahy v lesích. Jihočeští hasiči by měli obnovu vozového parku dokončit do 2 let. Inspirovat lidi k dovednosti ukázkami tradičních českých řemesel. To byl smysl festivalu, který se uskutečnil ve Strakonicích. Tuto akci organizačně připravil spolek Otavan, který se věnuje podpoře kultury, ekologie a vzdělávání. Festival byl připravován ve spolupráci s Asociací regionálních značek a Jihočeskou univerzitou. Festivalem řemesel vyvrcholil v pátek 19. července na 2. nádvoří Strakonického hradu vzdělávací projekt Doma na venkově. Pro obyvatele Strakonicka Písecka ho organizoval Otavan, spolek pro kulturu, ekologii a vzdělávání. Udělat dobré březové koště, aby se při zametání nerozpadlo, chce fortel, který má třeba paní Blanka Matoušková z Radomyšle. Její metličky a košťata plní různé funkce od ryze užitné až po výchovnou. Nadýchanou krásu z krajek umí Věra Lansingerová ze Strakonic. S paličkováním začala jako žačka ve Strakonickém domě dětí a mládeže. Elegantní dámský klobouk od ní představuje desítky hodin paličkování. Potřebuju ho napřed si navrhnout, namalovat, takže to ani do práce vlastně nezapočítávám, to je taková moje jenom invence a k tomu právě takových 70 hodin poctivý práce. Vystudovaná modní návrhářka a výtvarnice Jitka Petrášová ze Strakonic zase objevila voskovou batiku, která má blízko k malbě. Také ona ale dělá hezká trička nebo originální šaty několik dní. Záleží, co na tom chcete udělat. Pokud chcete celý záda, tak vám to trvá batika minimálně, tak jako jeden den na ní pracujete. Pak je to tak zhruba 2-3 dní, co se týče barvení a pak na tom strávíte třeba 6-7 hodin odžehlování. Takže ten vosk a tu barvu, co jste jako na to dostali, tak zase musíte dostat ten vosk toho pryč, aby tam ten vzor vlastně vyniknul. Nápad uspořádat festival řemesel v jedinečné atmosféře Strakonického hradu si návštěvníci pochvalovali. Dokonce si přejí, aby se zde konalo více podobných akcí. Aby prostě přitáhnul lidi, protože je krásný a myslím si, i to safari všechno je lákavý, ale propagaci dáme jedně tímhletím, že budeme dělat takovýhle akce, které přitáhnou čím dál tím víc lidí. Výstavy na zdi pořádá ve Strakonicích občanské sdružení Sunshine Cabaret. V současné době je na Artwallu k vidění výstava fotografií zajímavých extrémních sportů.
Strakonická ulice Želivského se minulý týden zaplnila mladými lidmi, kteří teď v létě zaměnili sjezdovky za silnice. Místo snowboardu jezdí na různých prknech z kolečky. Je to spousta spíš kluků nadšených, kteří nechtějí sedět doma a prostě vydali se ven a v létě chybí ten sníh, kde by se mohlo jezdit. Je to vlastně i třeba freeboard je náhrada snowboardu. Takže v létě není ta sjezdovka, takže jedeme na ty silnice a tam takhle blbneme. Na zdi Artwall jsou k vidění jejich fotografie z adrenalinových sportů. Výstava má příznačný název Ride or Die. Právě přítel jezdí na tříkolce, na drift trajku a co dělat, když já osobně teda jsem zatím nejezdila, takže co dělat, tak fotím. Aktéři na fotografiích se prohánějí na nevšedních adrenalinových hračkách. Longboard, freeboard, drift trike, vlastně máme tady i jedno nejezdící, což je slackline, máme tady i wakeboarding. Jedna z těch známějších hraček je takzvaný longboard. Tohle je takový prkno pro středně pokročilýho, je to univerzální prkno, na kterým se dá jezdit po městě, dá se na něm dělat kraviny, triky občas, dá se na něm jít i rychle z kopce. Já jsem na tomhle prkně jel nejrychleji 70 km hodině. Součástí vernisáže bylo také promítání videí, které vznikly přímo při různých jízdách. A to je z dnešního zpravodajského bloku úplně vše. Přeji vám příjemné letní prázdninové dny.